A poprosím ve velkém ringu, aby se připravili ve váze 82,55 kg Lukáš Leřinský a Vítek Ruška. Já poprosím borce do středu ringu. A tento zápas končí remízou. Hezká štípaná, hezká štípaná tady. Jo. Peněženka. Telefon. Tak já poprosím borce do velkého ringu. Kg Lukáš Nořinský za Thai Box Devil z Břebíč Červený roh a Vítek Ruška za Aplik Muay Thai. Dostal pod nos. Ruka, ruka, noha. Kolena, pojď. Kolena, pojď. A závěr, pojď. Ruka, ruka, noha.